Wow. Ty už tam máme. Startujeme. Jo, to už je kolo. Jde tady hitovat? Doufám, že se to respawne. Kamo! Mě někdo bloknul. No tak, dobrý. Já se tady nemůžu dostat. Ty spadla? A tady... Jo. Už jdu testovat cesty. Já dali ho zase. Dobrý, já tady běžím. Ne, nezavazaj, kamo. To nejde. Dobrý. Já jsem to. Matej, nic nevidím. Play, nic nevidím. Děláš rizy, kamo. To dělám, já jsem spadl. To je karma. Nazdar, Erlej, nazdar. Prosím. Já jsem spadl. Oni šli po mý cestě a já jsem spadl na konci. To náš to je zablokovaný. Já jsem rezt. Ne. Matej, co to bylo? Matej, ty jsi se zabil. Pojď, měli. Já jsem myslel, že to bylo dál. Tak to je mega tryhard. Já mám pocit, že jsem první. Jsem poslední. Já tady nevím kam. Já se kam mám spadla. Ne, zastavil jsem bez kýho.